to snad bude dobrý, protože tam bude... Tady budou nějaké nálepečky. Ale tady... Já jsem unboxingový úplně jako amatér, takže já s unboxingem vůbec nemám žádné zkušenosti. Fakturka. Návodeček. Povídání v jazycích. Hele, tyč. No, jdeme tyč. Guide. Hlavní jednotka. Paráda. Tak. Tož. Tady jsou nějaké papíre. To sundáme pryč. To takhle odklápěcí. Tady je područka. Všechno takové pěkné Army Green, že? Už to je druhé šaft. Pojď. Pěkné. Tady je nějaké USBčko. To bude dobré asi na nabíjení. K tomu nějakou krutou muziku, hodíme to na YouTube, bude ze mě YouTuber s unboxingem. Vidíš, amatér dělá unboxing, hele, vůbec to neumím. Tak, no a tady je cívečka. No, tož to jdem poskládat.